Víš, co je na životě nejkrutější? Že ti dá všechny odpovědi. Ale až ve chvíli, kdy už se ptát nestíháš. Možná si taky říkáš, že máš čas. Že se omluvíš zítra. Že začneš příští týden. Ale pak přijde den, kdy zjistíš, že to zítra už nikdy nepřišlo. A mezi tebou a tím, kým jsi mohl být, zůstane ticho. Ticho plné promarněných šancí. A možná právě teď, v tom tichu, kde posloucháš tyhle slova, se ti některé z nich dotknou víc, než čekáš. Kapitola 1. Když přestaneš volat lidem, kteří ti chyběli. Kolikrát už jsi řekl, že se ozveš? Že napíšeš, zavoláš, jen ne dnes, ale čas nečeká. Lidé, kteří tě měli rádi, taky ne. Jednoho dne otevřeš starý chat, uvidíš jméno, které pro tebe kdysi znamenalo všechno. A dojde ti, že už není koho oslovit. Možná je čas to změnit. Možná zrovna teď někdo čeká na tvoji zprávu. Kapitola 2. Když pochopíš, že ticho je odpověď. Někdy čekáš vysvětlení, ale ono nepřijde. A to je v pořádku. Ticho je taky odpověď. Někdy nejhlasitější ze všech. Možná ji právě slyšíš i ty. Někdy tě ticho učí, koho si vážit a koho pustit. Ne proto, že tě zradili, ale proto, že už nejsou součástí tvé cesty. Kapitola 3. Když zjistíš, že práce tě nenahradí, doma makáš, protože chceš něco dokázat. Chceš, aby na tebe byli hrdí. Ale víš, co je zvláštní? Oni by na tebe byli hrdí už dávno, jen kdybys s nimi trávil víc času. Vím, že to slyšet bolí, ale je to pravda. Práce ti dá peníze, ale nikdy ti nedá vzpomínky. A vzpomínky, ty jsou jediný důvod, proč se život stojí za to žít. Kapitola 4. Když pochopíš, že láska není pocit. Možná jsi si myslel, že láska je jiskra, že když zmizí, je konec. Ale láska není plamen, který schoří. Je to oheň, který musíš znovu rozfoukat, když začne hasnout. Láska je rozhodnutí, zůstat, odpustit, pochopit. A pokud máš vedle sebe někoho, kdo tě pořád drží, pošli mu tohle video a napiš mu: díky, že jsi tu. Kapitola 5. Když zjistíš, že celou dobu si čekal na sebe, kolikrát jsi si řekl: ještě nejsem připravený. Ještě chvíli. Ale na co vlastně čekáš? Na lepší podmínky? Na víc odvahy? Ta chvíle, kterou čekáš, už probíhá právě teď. Tvoje lepší já se nezrodí z ničeho. Musíš ho postavit z chyb, které tě dnes bolí. Až pochopíš, že tě nikdo nepřijde zachránit, v tu chvíli se změníš. Protože ten, kohož si celou dobu čekal, jsi byl ty. Když se podíváš zpátky, jednou se ohlédneš a všechno dá smysl. Všechny pády, chyby, ztráty i bolesti. Možná teď trpíš, ale jednou si uvědomíš, že bez toho bys nebyl tam, kde jsi. Že to všechno mělo smysl. A možná si řekneš: kdybych tenkrát věděl, že to období mě formuje, možná bych si ho i užil. Život ti nedá druhou šanci, ale každý den ti dá novou volbu. Buď se budeš dál litovat, nebo konečně začneš žít tak, aby ses za pár let mohl sám na sebe podívat do zrcadla a říct: jo, tohle jsem zvládl. A pokud si to cítil alespoň u jedné věty, dej tomuhle videu like, protože možná právě ty dnes potřebuješ slyšet, že ještě pořád máš čas a že na změnu nikdy není pozdě. Sleduj Mindfuel pro další psychologické triky, které mění život.